Hvězdné obsazení lidové písně Šli panenky silnicí. Myslím si, že to museli ocenit zejména internetoví příznivci a obecně příznivci tvoji, Sebastiane. Asi nikdy nečekali, že budeš zpívat tuto píseň. Já jsem hlavně rád, že jsem konečně mohl říct aspoň něco v této soutěži. Jsem si to šetřil. Počkej, a co ti brání cokoliv říct? Půjď sebe záchoj vlastně. Já myslím, bojím, že teď přichází právě ta část soutěže, které se zúčastníš jenom proto, že tady musíš být. Říká se tomu, no? Já teda musím říct, že my jezdíme strašně často po republice, ano, ale já jsem furt schovaný v té zatemněné dodávce, takže já mnohdy ani nevím vlastně... Kam jedeš? Kde seš? Jako vím to město, ale nevím, kde je. Ty to máš podobně? Ne, já to tak se snažím jako vnímat tu cestu, ale slepá mapa je jako velký oříšek pro mě, takže... To není. Bojím se, že uhodnu ty políčka, pak nebudu vědět, kam to mám jako zasadit. Neuhodneš. Dobrý. Tak tím pádem jsem vlastně úplně v klidu. Klimaté se vůbec nedostane. A vůbec nic mi tady nehrozí. Ne, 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 ne. To bude v pohodě. Tady je taková narážka na muže, který už se teď drží tlačítka. Samozřejmě to uhodneš. A uhodneš pak tam půjde třeba... někdo jiný? Ne, ty to uhodneš o čtvrt vteřiny později, než... To tenhle se člověk zmáčkne. To je ten problém. Tak jsme se domluvili, že těch dílů máte víc, tak já přijdu ještě. Nemyslíme tě kdykoliv. Rádi přivítáme, pokusíme se zajistit, aby zde nebylo toto tlačítkové hovado. Tlačítkové hovado. To je označení velmistra. Velmistra tlačítka. Já se fakt hovado na tlačítku. Já to tak vnímám, jako lichotku. No je to absolutní lichotka. No, pravidla jsou jednoduchá. Uvidíte tajenku, zhruba tak 2 vteřiny. Budete se chtít zúčastnit téhle soutěže. Zkusíte to zmáčknout a ve chvíli, kdy to zmáčknete, tak zjistíte, že už 5 vteřin je přihlášený pan Prachař a už obchází slepou mapu. Někdo tak bývá, ale někdo tak nebývá. Uvidíme, jak bude teď. Samozřejmě za uhodnutí. Ano, ano. Za uhodnutí je 1 bod a za správné umístění na slepé mapě jsou body 3. Tak 4 pojmy před námi. Tady je první.